Totty Pack Opening je tady, kámo, a to, co dneska uvidíte, je záznam ze streamu, který jsem vlastně vysílal na mém Twitchi, který vidíte tady, nebo ho máte dole v popisku pod videem. Takže jestli chceš vidět celý stream, co se tam stalo a úplně všechno, tak tam nabíjej až všechny záznam, kámo. Jinak tady v tomhle videu je to nejlepší, co se tam stalo. Já doufám, kámo, že se to povede, že to bude najetý a den na to, let's go. Tak jo, jsem tu a kámo, začneme rovnou nějakým packem, mám jich 101. Což si můžete říkat, že je málo, ale mám tu prostě, kámo, 8-4 plus a nejhůř garantovaný bordy, jo, takže tady vezmu, kámo, třeba balíček, ne, vlastně mi něco došlo, kámo, nezačnem tímhletím, ale začnem, kámo, anebo jo, víte co, 300 kápek si necháme až na později, teďka začnem 8-3 plus pekem a vezmem ten, kde je víc hráčů, takže vezmu třeba balíček vzácných hráčských předmětů, OK, proč ne, začnem tímhletím pekem. Tímhletím packem odstartujeme Totty Pack Opening, Itálie, SOčko, Lazio, to nic nebude, kámo, takže tady nic nepadne, hoku. A říkám, vůbec nic tu není, 6 jich mám, no, tak to bude, už ne, pojď modrá, ne. To bylo Polsko, tak buďte, kámo, levá, vždycky jsem byl sám, šlapnul jsem na walkout. Tak jo, jenom ještě abych takovou suvku dal, tak takhle vypadá můj tým teďka před tím openingem. A po tom openingu bych chtěl, aby to vypadalo nějak takhle, fotku vidíte teďka na obrazovce. Myslím si, že ten tým je dobrý, cena by stoupla o 3 miliony zhruba a rating o 2. Tak ne, ještě tady je 24 hráčů, 1,4 plus. Zase nic, kámo, Slovinsko. No tak to mě tam potěž pán Bůh. Duplika. Walkout, vamos. Aspoň tu honorable mentions mi dejte. Takovou dobrou, kámo, na levej back obrany. Místo toho Reeseho, protože toho stejně nebudu mít dneska, že jo. Ani zítra, ani pozítří, bo na něho potřebuju ještě 6,5 tisíc. Další Polsko, kámo, že by další walkout nějaký a poprvé bychom šli do hráče investovat. Double walkout, OK, tak máme tady dobrý pack, hoši. Padl nám double walkout, Vojta z Češny a Lavel. Odesílám tady poslední segment na Šukera. To znamená, že Jumbo Premium zlatý balíček jde k nám do inventáře a Davor Šuker 89 Winter ikona jde tam, takže první hráč z pěti je doma. Tady si dáme ikonu, kámo, ikony, ikonu, animace, ikony. Já si to tu, kámo, zapíšu hezky, tak. Tak, Šuker máme hotový. A furt tam jsou ty 8-3 plus, tak těch mám asi očividně hodně moc. To ty zase nic, necháme si animaci forvat. EZ-ko Luka Modrič. Luka Modrič, pojď double walkout, bude to double walkout nebo ne? Není to double walkout, ale máme tohle. Trošku s matem EA, kámo, s matem EA. Ukáž. Nic. Švýcarsk. Tak to spíš EA zmátla nás. OK, hoši, OK. Tak to pak jo. Byl to double walkout, kamo, takže já jsem se nechal napálit. Vlastně to byl triple walkout, protože tady máme, kamo, Irenu Parenes, Kobla a Kantečka, kamo, a pak je tady Šo, takže máme 8-8, 8-7, 8-6, 8-5, takže máme postupku, kamo. Další pack, tak. Kamo, hej. Proč mi to furt háže Španělsko? Mě to úplně vytáčí, ty Španěli, kámo. OK, Irena Paredes. Víte co, já pootmírám tady ty blbosti. Potaháno, no tak to zrovna. To bude něco, kámo. A to je Joshua Kimmich. Možná to mohl být dále double walkout, že já jsem to skipnul. Wow, hoši, bacha, je to vážně double walkout. Joshua Kimmich a Karim Benzema, 90-88, takže tohle se nám do SBC těch bude hodit jak blázen. Tak další walkoutovej pack. To vlastně je vždycky double walkout, však já jsem pekok. Brazilie, Neymar, Casemiro, Casemiro, 8-9 a za ním, kámo, to bude něco dobrýho, 8-9 a za ním. Kdo je za ním, kámo, když je tohle 8-9? Robert Lewandowski, duplikát! Totty!
Bacha, double walkout bude. Double walkout, pojď. Osm šestka, osm sedmička. Proč ne? Proč ne? A osm pětka za něma, OK. To je v pohodě. Takže prostřední. Jdeme na to prostřední. Pojď. Nic. Brazílie, SOZ-ko. Nevím, ženská nějaká. Double walkout, Debiňa, 8-8. Co je za ní? 8. OK. Dobrej pek, kámo, ještě jsem mu daroval hoši. 2-8-8 rating hráči. Dojezd vyšička jak dělaní, kámo. 8 je sice najete jak blázen. Debiňa prej taky, co jsem tak slyšel, ale 2-8-8 je úplně v pohodě. Otevři 6. pek od začátku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No tak jak myslíš, otevírám 6. pek od začátku. Jak myslíš, kámo, to je walkout, nebo jsem viděl špatně br... Jo, viděl jsem špatně, kámo, asi, nebo já nevím, nevím, co má ta týpka za rating, ukaž to. Nebo... Jo, tak walkout, tej hoši, vy jste nějaký lakery, ne? Vy jste nějaký lakeři, hoši. Proč vám to tak padá všem? Když já asi otvírám, tak mi nic nepadne. A vy když chcete něco otevřít, tak vám tam padají hrozný bomby, co to je? To není možný, pojďte další otvírat peky, další chcete... Ikona! SCN! Ikona! SCN! Michael SCN, kámo, jaho! To ty ikona! Michael SCN! Vamos! To ty SCN! Kolik stojíš, bráško? Mohl bys být drahej, ne? Seš, kámo, přece jen seš SCN, hochu. To ty Michael SCN, hochu. Ty bláho, hej, vamos! Ukaž cenu. Cena, ukaž. Cena, kámo, 1 345 000. 1 345 000, kámo. Uhoho! Vamos! A jdeme dál, kámo. Posledních 15 balíčků. Zlatá zase. Itálie, Haučko. Juventus. Kdo tam hraje, kámo? S takým velkým ratingem. To bude nějaká ženská určitě. Double walkout! Nazdar, kámo. Žireli. A tuhle týpku vidím poprvé v životě. Hegerbergová. 89. Áďa. Tak to jo, kámo, nice, to mám dojezd vysíčka zase nějakou dobrou kartu, oku. Pojdeme dál. 8, 4, plus, krát 5, jdeme na další. Bílá, modrá, ne, Itálie, SZ-ko, kámo, Marco, asi těžko. Nicolo Barella, 8, 6, takže byl dost možná double walkout, který jsem nás skipnul. A jo, je to double walkout, nice, Endlerovka, kámo. A jeden, 10x, 8, 4, plus. Modrá nebo bílá je ta modrá, pojď, to ty, prosím, ne, Hurricane, OK, Hurricane, kámo, OK, 93, kámo. Guys, držte si klobouky, 20x84+, jedem na to, pojďme, modrá, dej mi modrou, zase kobel. Modrá, pojď, to ty, prosím. Ne, zas ne. Ederson. Ne. Kámo, to jsou čebejty jak svině. Poslední balíček. Pojď, dej mi modrou nebo bílou. Modrá, prosím, Srbsko. Prosím, modrá. Prosím, to ty. Ne. Proč mi to děláte? To ne. Čestná uznání, já tě neuznávám, kámo. Ty jsi měl být modrozlatej. A dvě ivka, velký ratingy. Tak jo, je to za mnou tady ten šílený pack opening, kámo. Já jsem si to užil, doufám, že ty taky. Nevím ještě, jak to vypadá, protože to nemám sestříhaný, bude to trvat hodně dlouho, takže nevím, ani jestli to stihnu do úterý. Mám na to přesně týden, ale kdo ví, Bůh ví, co se stane.
Každopádně, díky, že jsi tu byl, když tak si zhlídni celý ten záznam ze streamu, je tady na Twitchi, vidíš teďka na obrazovce. A jo, napiš mi tvoje názory, jestli se to povedlo, jestli by to byl vydařený pick opening ze 100 packů. A vidíme se další týden, kámo. Čus.